Dobrý den, dnes máme pro vás něco opravdu zajímavého. Penzion, který se nachází ve vinařské obci Lechovice, nedaleko Znojma. Kousek od penzionu se nachází zámek s přilehlou zámeckou zahradou. Obec Lechovice je často navštěvovaná turisty, protože zde prochází několik vinařských stezek a pravidelně se zde konají různé akce spojené s ochutnávkami vín. Hledáte investiční příležitost? Rádi se s vámi potkáme osobně na prohlídce a probereme možnosti, jak této příležitosti využít. Lukáš Luskač, Lucie Skácelová, Broker Consulting, finance, reality, spolu.